Pena 941 z DPHK, co mám zprávu, příjem. DPHK 141 na příjmu. Pena 941 z DPHK, stojíte na požár uskladněného dříví u rodinného domu ve Velkým Třebešově, z Velkého Třebešova směr Mispolezy, projdete to Ještíko a po levé straně příjem. PHK 100, právě jsem rozuměl, příjem. Takže sem se nevejdeš, půjdeš tíž tak autem, jo? Dobrý, jo. Tak to, právě rozumíme.